Tondo, po vítězném zápase v Prosijově nás čeká poslední kadaň. Kolikrát bývají ty zápasy právě horší proti níž postaveným týmům? Jak ty to vnímáš sám u sebe, tenhle aspekt? Tak já to jakoby nekoukám, jestli hrám proti prvnímu nebo poslednímu. Sám si říkal, je to kolikrát horší, ale je lepší se na to nedívat a jít do toho zápasu naplno a s tím chtít vyhrát. No. Ten program je takový náročnější oproti tomu období, kdy jste teď jenom trénovali. Včera byl zápas, přijeli jste pozdě, potom hned trénink, zítra zase zápas. Tak jak se s tím srovnáváte, s tímhle harmonogramem? Já si myslím, že je daleko lepší, když budeme mít takhle zápasy v obden, než teď, jak jsme trénovali ten měsíc. To si myslím, že spíš se do toho dostaneme, akorát je škoda, že zase komu bude pauza, ale tak nedá se nic dělat, ale zápasy, abych jich odehrál nejradši co nejvíc. A co od nich očekávat? Jaký styl hokeje myslíš, že se dá čekat od trhačů? Ale ani moc teď nevím, no. My si asi budeme rozebírat zítra na videu, ale asi budou bránit, nebudou nějak napadat. No. Musíme se asi tlačit a zkusíme na ně vletět a hned za začátku rozhodnout utkání.